Od pátku 24. do neděle 26. května proběhla v prostorách renesančního zámku Bučovice výstava bonsai. Návštěvníci mohli obdivovat nejen vystavené exponáty, ale také se seznámit s technikou tvarování a následnou péči o rostliny. Proč jste si vybrali pro výstavu bonsai právě zámek Bučovice? Dobrý den, tak protože jsme se spojili jako tři kluby dohromady a říkali jsme si, že Výškov a většinou Olomouc a Uherské Hradiště se tady soustředí spíš sem, takže jsme si vybrali ten zámek, protože ty prostory jsou na to velmi vhodné a navíc ten prostor je tady k tomu úplně stvořený, tak z toho důvodu. A co byste doporučil začínajícím pěstitelům bonsai? Tak doporučil jsem hlavně venkovní bonsaje, to znamená třeba javory, habry, borovici nebo nějaký takový, klidně může být modřín, smrček, ideální na začátek. A máte tady nějakou zajímavost? Mám tady zajímavost přímo za vámi. Tady stojí jedna borovice z Japonska, která je dovezena 2009 a prošla několika změnami, ale to bychom museli přijít se na to podívat, která vyloženě je stará asi 60 nebo 70 let zhruba. Jo. U této borovice konkrétně jedná se o druh borovice dromokvěté, která je kultivar kokonové, je to taková ta drobnější borovice a došlo tam k tomu, že je dovezená teda z Japonska, ze školky, kde pěstitelé to vyloženě pěstují od malého jakoby semenáče, kde vlastně to hodnota nabývá strašně pomalu, protože je to kultivar, který opravdu roste miniaturně. Jak vidíte, ty přírůstky jsou fakt miniaturní. A došlo k tomu, že se to dovezlo 2006 a bylo to chvilku vlastně v České republice, kde potom to získal nového majitele. Já jsem to potom dostal vlastně do ruky a hned jsem to předělal, že se došlo k tomu, že tady při transportu se ulomila větva, takže se to muselo vlastně nějak zakompaktní, zachránit a celkově ten tvar znovu jakoby obnovit, aby to vypadalo takhle. A co vás přivedlo k bonsaím? Bonsai mě přivedlo, že mám rád přírodu a měl jsem k tomu vždycky blízko, vyrůstal jsem jakoby ve Vizovických vrších, kde mám za barákem spoustu materiálu na pěstování, pokusy, omily, takže tam jsem se k tomu dostal. Návštěvníci výstavy tedy mohli obdivovat pod renesančními arkádami Bučovického zámku umění pěstitelů bonsai z Moravské bonsajové skupiny, Bonsai klubu Brno a Bonsai klubu Haná. Po celou dobu také zájemcům o pěstování bonsai radili, jak se o rostliny starat, hnojit, jaké používat techniky, pomůcky a nářadí k tvarování.